Existuje staré japonské přísloví, které vypráví o 3 srdcích v každém člověku. Jedno je viditelné všem, jako by bylo na rtech. Druhé je skryto v hrudi, známé pouze nejbližším přátelům. To třetí je však ukryto tak hluboko, že ho nikdo nemůže objevit. Právě toto srdce je třeba žárlivě střežit, aby člověk přežil. Tato málo známá moudrost se překvapivě hodí k dnešnímu protagonistovi, Černovousovi, postavě, která střeží jedno z nejúžasnějších tajemství vesmíru One Piece. Je to první jedinec od dob prázdného století, kterému se podařilo sníst 2 ďábelské plody, aniž by zahynul. Říká se, že démoni uvěznění v těchto plodech nemohou koexistovat v jednom těle, protože každý z nich touží plně ovládnout hostitele. Černovous však tuto hranici dokázal překonat. Je nepopiratelné, že jeho postava je mimořádně unikátní a po léta se fanoušci snažili pochopit zdroj jeho síly. Četné teorie, šířené online, se pokoušejí vysvětlit anomálii jeho těla. Ani dnes, navzdory mnoha odhalením, neexistuje jednotná teze ohledně těchto událostí. Někteří oceňují hypotézu o 3 srdcích Černovouse, jiní tvrdí, že Teach není jedinou entitou, zatímco další hledají pravdu ve zvláštnosti jeho těla. Možná ji spojují s rasami. Dnes se však na Černovouse podíváme z jiné perspektivy. Teorie, kterou vám představím, se liší od všech, které jste dosud slyšeli, a za to musíme poděkovat jejímu tvůrci. Je to alternativní myšlenka, která vám má otevřít oči v mnoha aspektech a možná se ukáže jako pravda. Připravte se, protože dnes se vše změní. Tajemství Černovouse bude konečně odhaleno. První vystoupení Černovouse na ostrově Jaya se odehrává během diskuze s Bellamim. Slamění piráti se setkávají s neznámým pirátem, později identifikovaným jako Marshall D. Teach, neboli Černovous. Již v tomto příběhovém oblouku autor pouští zajímavou narážku, která dodnes podněcuje zvědavost fanoušků. Luffy a Zoro, když mluví o Teachovi, prohlašují, že není to on, ale oni. Je to velmi spekulativní dialog, jehož skutečný význam zůstává skryt. Následně, v nesčetných scénách, Teach ukazuje proměnlivý počet zubů v závislosti na situaci. Jeho nálada se rychle mění. Někdy je hrozivý, jindy pompézní a jindy zase zcela zbabělý. Ve 4 stech, 40. kapitole mangy Ohnivý pěst Ace zastihne svého bývalého společníka a otevřeně prohlásí, že Marshall žil dvojí život oproti obyčejnému člověku, čímž naznačuje, že v jeho těle je zjevně něco anomálního. V 577. kapitole mangy One Piece, poté co porazil jednoho z císařů Edwarda Newgatea, si Černovous přivlastní sílu jeho plodu Gura Gura, čímž se stane jediným jedincem schopným současně ovládat sílu 2 ďábelských plodů. O několik kapitol později Gorosei výslovně potvrdí, že historie světa One Piece nikdy nezaznamenala případ, kdyby se jedinému jedinci podařilo absorbovat sílu 2 ďábelských plodů. Gorosei otevřeně prohlašují, že taková událost se v historii nikdy nestala. Zapamatujte si tento bod dobře. V 966. kapitole, během flashbacku Golda Rogera, Buggy sděluje Shanksovi podivné zvěsti, které kolují o tom chlapci. Říká se, že Teach nikdy nespí v noci. Muž schopný užívat si zábavu 2krát více než ostatní. A co je nejdůležitější? Od samého začátku pirátská vlajka Černovouse jasně ukazuje 3 lebky. 3 lebky, které přímo představují 3 osoby. Nikoli jedince se 3 hlavami, ale 3 odlišné entity. Jak dobře víme, ve světě One Piece má pirátská vlajka klíčový význam, neboť přímo odkazuje na kapitána pirátské posádky. Není třeba dále vysvětlovat. Ale pouze v případě Černovouse vidíme, že na vlajce není jen 1 lebka, nýbrž 3. Jak najít skutečnou pravdu v celém tomto chaosu? Nebo spíše přeformulujme otázku, co vlastně víme o Černovousovi, kromě mýtů a domněnek o jeho skutečné povaze? Odpověď zní: naprosto nic. Abychom našli odpovědi na všechny otázky, musíme se vrátit v čase. Před 5 lety, v roce 2019,
vyšel 8. svazek deníku One Piece, který odhalil poměrně zajímavý detail týkající se původu Černovouse. Autor představil veřejnosti ilustraci skutečné matky Teache. Starší ženu bez zvláštních výrazných rysů, s obrovským kloboukem na hlavě. Samo o sobě to nepředstavovalo velký zájem. Nicméně, vedle jejího konceptu bylo jasně napsáno Matka Černovouse. Je těžké dokonce říci, zda to byla pirátka či nikoli. Co je však zajímavé je, že pod tímto obrázkem nám byla představena další skica, velmi malá, ale významná. Podle původního autorova nápadu měl mít Černovous 2 mladší sestry. Nad každou z nich byl nápis, přeložitelný jako zdvořilý pozdrav a vděčnost. Nejzajímavější je, že vedle sester vidíme překvapený obličej Ace. Je zřejmé, že se jedná o scénu, kterou Oda do mangy nikdy nezařadil. Ale proč je Ace tímto faktem tak ohromen? Ohnivý pěst, když objeví 2 sestry Černovouse, je v naprostém šoku. Tato informace je klíčová. Nápis vedle se překládá jako Teach má příbuzné. A Ace nedokázal skrýt svůj šokovaný výraz, když viděl mladší sestry Teache. Co nám tato skica přesně říká? Dokonce i autor zřejmě naráží na něco velmi důležitého. O této důležitosti mluvil i jeden z Gorosei v 1107. kapitole mangy, když po příchodu Katariny Devon a Fan Augura na Egghead svatý J. Garcia Saturn zdůraznil, že rodová linie Černovouse je pro děj mimořádně významná. To znamená, že i po 5 letech je tato informace stále aktuální a lze s klidem předpokládat, že Oda svůj původní nápad neopustil. Jádro záhady Černovouse spočívá v tom, že od samého začátku nebyl jedinou entitou. Marshall D. Teach vymyslel největší podvod ve světě One Piece a dokázal oklamat všechny, včetně samotných Gorosei. Jeho 2 mladší sestry jsou klíčovým kamenem této teorie. Vraťme se na chvíli zpět. Vycházíme-li ze základů, na pirátské vlajce Černovouse jsou jasně vyobrazeny 3 lebky. 3 lebky, které přímo představují 3 osoby, nikoli jedince se 3 hlavami, ale 3 odlišné entity. Jak dobře víme, ve světě One Piece má pirátská vlajka klíčový význam, neboť přímo odkazuje na kapitána pirátské posádky. Není třeba dále vysvětlovat. Ale pouze v případě Černovouse vidíme, že na vlajce není jen 1 lebka, nýbrž 3. Důvod je jednoduchý. Teach není jediným kapitánem. Svou posádku založil společně se svými 2 mladšími sestrami. Ironie tohoto detailu spočívá v tom, že o tom nevědí ani jeho nejbližší spolupracovníci, neboť svou posádku formálně založil až poté, co zabil Tacha a ukradl plot Yami Yami, aby pak shromáždil svou první formaci složenou z Van Augura, Laffiteho, Burgesse a Doka Q. Takže o tom vědí pouze Marshall a jeho mladší sestry. Je ironické, že Černovous začal shromažďovat svou posádku právě poté, co získal plot Yami Yami. Jak sám Teach zmínil, tento ďábelský plot je klíčovým prvkem v jeho plánu na dobytí celého světa. A to dává smysl. Právě po získání Yami Yami se Černovous začal chovat velmi zvláštně. Pokud si všimnete, před získáním této síly nebyly zaznamenány žádné drastické změny v jak jeho emocích nebo podobně. Také počet jeho zubů byl vždy stejný, ačkoliv, abych byl spravedlivý, Teach nebyl zobrazován tak často, aby bylo možné dospět k definitivním závěrům. Ale je to skutečně tak. Všimněte si, jakmile ho Ace v ději dostihne, Teach se po celou dobu bitvy obrací ke svému starému společníkovi velmi různými způsoby. V jeho projevu se objevují oslovení jako Ace a kapitáne Ace. To je významné, neboť předtím Ace výslovně řekl Černovousovi, aby ho už kapitánem nenazýval. Přesto v následném boji se oslovení ohnivého pěsti, jak jsem již řekl, neustále mění. I v budoucnu si tyto chování udrží. Ale jaký je jejich důvod? Jak jsem již řekl, tajemství spočívá v Yami Yami. S velkou pravděpodobností Černovous doslova pohltil své 2 sestry pomocí síly logie plodu temnoty. Ukrývá je uvnitř svého těla a proto nikdo nezná jeho skutečnou povahu. Možná si myslíte, že je to naprosté šílenství, ale prosím,
vyslechněte mé argumenty až do konce, než učiníte své závěry. Stručně řečeno, podivné chování Černovouse a změny v jeho vzhledu, jako jsou měnící se zuby, jsou vedlejším účinkem pohlcení těl jeho 2 mladších sester díky plodu Yami Yami. Proto Černovous po něm tak dychtivě toužil. Samozřejmě, skutečnost, že podle jeho názoru je tento plod nejsilnější, je dalším objektivním důvodem. Nechápejte mě špatně. Neříkám, že Černovous své sestry pohltil a tak říkajíc zabil. Ne, jsou stále naživu a nacházejí se uvnitř jeho těla. A to kvůli zvláštnosti pohlcení Yami Yami. Neboť, jak sám Marshall prohlásil, temnota je schopna pohltit vše. A proto, když nám byla poprvé ukázána skica se sestrami Černovouse, vidíme překvapený obličej Ace. V původním nápadu nám autor chtěl okamžitě ukázat, že Černovous má 2 mladší sestry. A to se mělo stát právě v okamžiku jeho setkání s Luffyho bratrem. Ale v takovém případě by Oda odhalil značnou část děje příliš brzy. Z tohoto důvodu byla tato scéna z mangy vypuštěna. Možná se nějakým způsobem během boje Aceovi podařilo pochopit jeho tajemství. Ten překvapený obličej naznačuje právě takový neočekávaný zvrat. Pokračujme. Jak jsem již řekl, nikdo nezná tajemství Černovouse, ani členové jeho posádky. Proto, když Edward Newgate zemře, celá Marshallova posádka zakryje svého kapitána černou plachtou, načež Teach nějakým mystickým způsobem získá novou sílu. Sílu plodu Gura Gura. Všichni jsou naprosto překvapeni. Taková věc je jednoduše nemožná. Pokud věříme aktuálním slovům Vegapunka, síla ďábelského plodu může spočívat nejen v DNA člověka, ale i jednoduše v jeho krvi. Neboť všichni serafimové fungují na principu zelené krve, kterou vytvořil sám Vegapunk. Zde není podstatné přesné jak. Ale jako hypotéza, jedna z mladších sester Černovouse mohla vypít krev Edwarda Newgatea a tímto způsobem získat sílu jeho plodu dříve, než se zcela regeneroval. Důvod, proč nevidíme žádné vnější změny v Marshallově těle, spočívá, jak jsem již řekl, ve zvláštnosti Yami Yami no Mi. Teach pohltil tělo své sestry, která snědla plod Bělovouse. Proto může tento ďábelský plod klidně používat, jako by síla byla pokračováním sebe sama. V tomto okamžiku příběhu dokončil Teach další část svého globálního plánu na dobytí světa. Všimněte si, že, jak jsem již dříve zmínil, hned po velké válce v Marinefordu Gorosei výslovně prohlásili, že v historii lidstva One Piece nikdy neexistoval jedinec, kterému by se podařilo sníst 2 plody. To tvrdí Gorosei, kteří znají celou historii a dokonce i existenci samotného Imu. Takže takový scénář je pro ně absolutní anomálií. To znamená, že pokud by zvláštnost Teache skutečně spočívala v tom jeho podivném těle, proč se pak v celé historii nikdy nestal podobný případ? Gorosei očividně znají všechny základní detaily. Jsou si vědomi existence všech ras, neboť je sami vyhladili. Přesto je muž se 2 plody novinkou i pro ně. To vše se děje proto, že je to nemožné. Jak jsem již řekl, Teach prostě oklamal všechny. Neexistuje muž se 2 plody. Existuje muž se 2 sestrami, které pohltí. Formálně se skutečně jedná o 3 osoby v jednom těle. Z toho vyplývá logická otázka. Pokud Teach získal sílu 2 plodů, zůstává tělo druhé Marshallovy sestry, které by se potenciálně mohl podat další ďábelský plod, aby se stala ještě silnější. Nic překvapivého. Je to normální logický závěr. A víte, co je na tom nejzábavnější? Teach sám k tomuto závěru dospěje. V ději, v 956. kapitole mangy, po reverie a zrušení systému Shichibukai, Marshall otevřeně prohlásí, že se svou posádkou chystá na misi. Lepší si vzít tuto sílu, než dovolit mariňákům, aby se jí zmocnili. V tu chvíli samozřejmě nechápeme, na co Teach naráží. Ale o 100 kapitol později, v 1059. kapitole mangy, se dozvíme, že cílem Černovouse byla Hancock a síla jejího plodu Mero Mero. A zde začíná ta nejzajímavější část. Všichni si jistě pamatujete ty memy, v nich se říkalo, že Černovous získal sílu Hancockina plodu
a přitahoval každého fanouška One Piece svým nádherným tělem. Chápete, že ve skutečnosti to vůbec nebyly vtipy. Dobře, dovolte mi to správně vysvětlit. V době té události, kdy Černovous dorazil na Amazon Lily, víme, že celá jeho posádka již vlastní ďábelské plody, včetně Katariny Devon, jediné ženy v Marshallově posádce. Z toho se stává skutečně nepochopitelné, proč Černovous chtěl plod Mero Mero, jehož podstata spočívá v chtíči a přitažlivosti k osobě. Jediná žena v posádce, která by potenciálně mohla získat tuto sílu, již jednu vlastní. Proč tedy Teach chtěl tuto sílu? Odpověď je jednoduchá. Jak jsem již řekl, plod Mero Mero byl určen pro druhou sestru Marshalla. Proto měl tento nájezd tak nesmírný význam. Zde udělám malou odbočku, abych vysvětlil sílu Hancock. Mnozí z vás se mylně domnívají, že podstata síly Mero Mero spočívá jednoduše v lidských emocích, typu, že člověk skamenění, pokud cítí určitou emoci vůči uživateli plodu, jako strach, hněv, znechucení a tak dále. Ale to je absolutní nepravda. Tato informace vznikla ze spekulací mnoha fanoušků, ale neexistuje žádná oficiální informace od Ody v tomto ohledu. Vše je výmysl čtenářů. Ve skutečnosti jsou věci mírně odlišné. Podstata spočívá právě v chtíči, okouzlení a dalších podobných emocích, výhradně z tohoto hlediska. Sama Hancock o tom také mluvila. Když Černovous zajal pirátskou císařovnu, Boa otevřeně prohlásila, že síla jejího plodu je tak mocná jen proto, že ji sama vlastní. Protože její krása je tak neodolatelná, že muži prostě nemohou odolat svému chtíči. Právě moje krása dělá tuto sílu tak ohromující, přímá citace Hancock. V případě jejího Serafima je situace maximálně podobná. Zde Oda dokonce poskytl přímé vysvětlení v SBS, kde objasnil, že postavy skamenějí kvůli malé Hancock, protože ji považují za velmi okouzlující. Přirozeně byl povinen poskytnout takové vysvětlení, aby čtenáři neměli zbytečné otázky. To vše říkám proto, abych zdůraznil, že majitelka plodu Mero Mero musí být nutně krásná žena. Jinak by tato síla nebyla tak ohromující. Právě z tohoto důvodu, jak jsem mnohokrát řekl, Teach přišel hledat její plod, protože skutečnou majitelkou a novou nositelkou tohoto plodu měla být druhá mladší sestra Marshalla. Ale bohužel, to byl počáteční plán. Bohužel zmařený Rayleighem. Nepovedlo se, neměl štěstí. Jak se říká. Tímto, myslím, je vše jasné. Kromě toho bych vás rád upozornil na další velmi důležitý detail. Když Teach porazil Hancock, byla nám představena jeho nová odměna, činící 3 miliardy 996 milionů bely. Pozornější čtenáři vědí, o co jde, ale pro ty, kdo nevědí, vysvětlím. Číslo 396 v japonštině lze číst jako San Koroku. Pokud se tato čísla spojí a přeloží jako jedna fráze, dostaneme výraz 3 srdce. Přirozeně, je to jasná narážka autora na to, že Černovous má 3 srdce, stejně jako 3 lebky vyobrazené na jeho vlajce, protože Černovous ve svém nitru skrývá další 2 osoby. Je to velmi zajímavý detail, neboť máme další velmi silnou narážku na takový výsledek událostí. V 925. kapitole mangy je rozsáhlá dvoustránka s Černovousem, kde je nám nenápadně ukázán se 2 konkrétními dívkami. Všimněte si, že vzhled těchto 2 dívek je velmi podobný vzhledu Teachových sester, které nám byly ukázány na Odových skicách. Netvrdím přímo, že jsou to doslova ony, ale abych byl spravedlivý, dokonale se hodí. 2 atraktivně vypadající blondýnky, které se zvláštně nacházejí blízko Černovouse, a tento obrázek a tyto dívky už nikdy neuvidíme. Pouze na ostrově Hachinosu. Zde je skutečně příliš mnoho skrytého podtextu. Všimněte si, jak tento obrázek velmi dobře odráží Marshallovu vlajku, zobrazenou přímo na jeho pirátském klobouku v této scéně. 3 lebky a 3 osoby, které tvoří jeden celek a jsou skutečnými kapitány pirátské posádky. A rozdíl ve velikosti je prostě dokonalý. Pohltit nebo skrýt tak malé sestry
nepředstavuje pro Teache žádný problém. Navíc bych vám chtěl ukázat další velmi zajímavou Odovu skicu související s Černovousem. V původním autorově konceptu, kromě všeho, co jsem již řekl, měl být plot Yami normální logií a odrážet přímé útoky na držitele. Zde se naznačuje, že v takovém případě by Teach byl ještě silnější, než je nyní, a ani admirálové námořnictva by budoucího císaře nedokázali porazit. Pokud se podíváte pozorně, můžete vidět, že Teach se zcela promění v logii temnoty a snaží se přímo ovlivnit nebo dokonce pohltit obyčejného člověka, přesně to, o čem jsem mluvil po celou dobu tohoto videa. Takže takový nápad byl od samého začátku plně oprávněný. Z toho vyplývá, že skutečné příjmení Černovouse, stejně jako jeho sester, je stále skryto v historii. Marshall je s velkou pravděpodobností příjmení jeho matky, kterou nám Oda v minulosti ukázal. Kdo je tedy jeho otcem, zůstává dodnes tajemstvím, ale možností je mnoho. Přinejmenším sám Rox de Xebec je nejočekávanější a nejpravděpodobnější hypotézou. Představte si, že v budoucnu, v rozhodující bitvě proti Shanksovi, když si Zrzek bude téměř jistý svým vítězstvím a chystá se zasadit Černovousovi finální úder, jednoduše zabije jednu z jeho sester, která vypadne z Marshallova těla. Prostě výjimečný obraz. Jedno falešné srdce a tělo skryté v ústech, další falešné srdce a tělo skryté v hrudi a pouze pravé třetí srdce skryté kdo ví kde.